Petře, když jsme se tady zahloubali do statistik, tak vy jste jednou v kariéře dal 2 góly a to bylo proti Kladnu před 2 lety, tak se dívám, co ta hra Kladna, že dneska to vyšlo na váš první hat-trick. Nevím, jestli mi úplně sedí, je to prostě, že někdy to tam napadá, já jsem se předtím celkem střelecky trápil, měl jsem jako vždy hodně šancí, nepadlo to tam, dneska se to otočilo, napadlo to tam a jsou to pro nás důležité 3 góly. Hodně zajímavý byl ten váš 2. gól, protože těsně předtím jste mohli inkasovat a z protiútoku dát gól. Jaké to je v tu chvíli? Tak je to určitě úleva, že jsme odskočili, protože ten závěr první třetiny nebyl z naší strany moc dobrý a zase jsme odskočili na 2brankové vedení. Ještě prostě bylo to, že tam bylo hodně šancí na obou stranách a byli jsme moc rádi, že jsme ten gól dali my. Trošku jste s tím hazardovali nakonec, protože Kladno těch šancí mělo skutečně hodně. Bylo to takový chvíle má otevřený hokej. Nevím úplně, jaká byla příčina, protože třeba poslední 2 zápasy jsme z defenzivy odehráli celkem slušně, zase jsme měli problém dát gól, dneska nám zase z nějakých šancí to tam napadalo, ale zase jsme měli hodně otevřené dveře vzadu, takže se na to musíme podívat, ale jsou to pro nás hodně důležité 3 body. Díky. Díky. Tak jenom to asi bylo potřeba, že ty góly takhle, že jste na Spartě, že dál a pak nic, 8 zápasů. Jo, je to, vždycky to potěší po nějaké takové sérii bez bodů, ještě když prostě ta hra třeba není úplně ideální, anebo potom zase naopak ty šance jsou a člověk nepromění, tak je to určitě vzpru a pro hlavu a teďka jde o to na to navázat týmově nebo i samozřejmě střelecky a připravit se na playoff. Důležité asi u těch gólů po každé dobrý výběr místa, že jste vždycky tam se nějak zjevil a dostal to na hokejku, nebo vám to samo přistálo? Tak to je, řekl bych někdy samozřejmě o štěstí, jo. Někdy je výběr místa dobrý, ale prostě se to odrazí někam jinam, dneska se to odráželo ke mně, takže já jsem za to moc rád a uvidím, jak to je dál. Radek Sponěďák říkal, že divný den, jestli úplně někde bylo něco, tak vnímá něco pozitivního, naopak plusově pro tebe? Tak vždycky jako je to pozitivní, když člověk dá gol v prvním střídání, pak se mnohem líp hraje, takže potom jsem si mnohem více jsem si věřil a pak vlastně i ten druhý gol, i třetí, pak se to ke mně odrazilo, takže já zase musím říct, že dneska pro mě den dobrý. Když si dal vlastně ten třetí gol, tak původně hlásili Michala Barinku, Kotel reagoval, dovolal tvoje jméno, všimnul si z toho, nebo jak si tě to potěšilo? Jo, tak já jsem věděl po tom, co jsme se s Barim bavili, že ten gol jsem asi dal já, takže samozřejmě na střídačce už něco proběhlo, pak i Kotel, takže asi jsem to nějak neřešil, koho hlásili. Všimnul si z Čepice, co přiletěla? Jo, všiml, šel jsem tam pak hrát, takže všiml. A že ten klub malem dostal do chránky? To už samozřejmě ne, já jsem se díval na Léda, zápas. Dneska speciální zápas, že o kapku lepší hokej, takže o kapku lepší střelba pro tebe, nějak ty oranžové třeba ty omotávky necháš si pro štěstí, nebo? Uvidíme ještě, jak to bude v neděli, ale kdyby to vyšlo i v neděli, tak je určitě šance, že bych si to nechal. Ještě technicky školu máš hotovou nebo ještě pokračuješ? Školu pokračuju teďka, zkouškové období, dodělávám semestr a píšu diplomku, takže těžké období. A jenom jaké téma, dá se říct diplomky? Dynamický model absorpce, absorpce benzolu z koksárenského plynu. Koksárenského plynu, mám to, dobré.